A tím se dostáváme k tomu bodu třetímu, ke třetímu rozměru města, k tomu, že by Praha měla mít výškové uspořádání. Praha je uprostřed kráteru, uprostřed kotliny, je obkroužena českou kotlinou jako určitým pozadím a sama má vlastně na tom svém dně, na té řece, tři takové zásadní linie pozadí, severní terasu, která klesá zpátky k Labi a nemá žádná záda, vlastně je tam volný horizont. Tu jižní terasu, kde to stoupá pořád, to znamená, že tam ten charakter je trošku jiný. A ten západní břeh, který je velmi dramatický a velmi, velmi takový jakoby převýšený. To, proč Praha vznikla tam, kde vznikla, ve prostředku jediný brod, na to jsou dlouhý výzkumy a dlouhý historický statě a asi nemá cenu se k tomu vracet. Tohle to jsou profily, převýšené profily těch jednotlivých teras, kde je vidět ten horizont a kde je vidět ta dramatičnost jednotlivých částí. A my jsme k tomu udělali takový katalog výškových budov, které jsou seřazeny podle absolutní výšky, to znamená od paty nahoru, podle nadmořské výšky, to znamená s přičtením terénu a podle doby vzniku. A pokusili jsme se nějakým způsobem udělat obraz toho města, oné Prahy stověžaté, která samozřejmě možná má stověží někde v centru, ale ten její horizont a její princip uspořádání už je vlastně díky druhé polovině 20. století natolik změněn, že si myslím, že dívat se jenom na ten urbání kotel Starého města a Malé strany je prostě z dnešního pohledu naprosto nedostačující a hlavně je to demagogicky zavádějící. Jo? Prostě vynechat všechna ta modernistická města, vynechat všechny vysoké budovy, které už v Praze stojí, si myslím, dělat, že je nevidíme, je opravdu jako chybou. Jo? Z toho výskytu vlastně vznikla ta teze do ducha plánu, že je už teď vysledovatelný určitý princip, kde se objevují a chtějí se objevovat vysoké stavby a že ten princip lze definovat takovouhle modrou klobásou, rohlíkem, každý tomu říká trošičku nějak jinak. Nicméně víme o čem mluvím. Je tam samozřejmě naznačen i onen trojúhelník Starého města, kde musíme s tím počítat taky. Proto jsme začali pracovat s tím, že hovořit v Praze o počtu pater, výškách budovy a podobně není dostačující, protože je potřeba mluvit s topografií terénu, protože ty budovy vkládám do krajiny a těmi budovami buď kopíruju, nebo niveluju, a nebo zdůrazňuju ten původní terén. Jo? Zjednodušeně to lze naznačit takhle, a myslím si, že je potřeba s tím pracovat. Zároveň jsme udělali statistiku, jakým způsobem, tady zase poděkování Lindě Tótové, Elišce Bradové, které se účastnili nejvíc práce na těch výškách. Já jsem, za chvilku se k tomu dostanu, nikdy jsem netušil, co je možné udělat. Tohleto je statistika toho, jak je v Praze rozvrstvena výšková zástavba. Praha je třípatrová, převážně, to končí někde tady. Převážně teda dvoupatrová, tady jsou tři patra. Tady je pět pater, to je 13%. 7% je osmipatrových budov, přestože se zdá, že těch sídlišť je nepředstavitelné množství. Je to pouze 7% zástavby. 3% jsou potom 13-patrová, což jsou takový ty vyšší sídlištní budovy. A jenom 0,02% dosahují ty nejvyšší 100-metrový domy. Oni ani nemají 100 metrů. A myslíme si, že tahle ta křivka by pravděpodobně byla pro každé město velmi podobná, jenom by se prostě lišila ve svém průběhu, ale jinak by asi byla shodná.
Když jsme to všechno zkoumali, tak se nám vyjevilo, že máme pracovat zhruba s výškovými úrovněmi 1, 2, 3, 5, 8, 13, 21 a více pater. Vnímavější už vidí Fibonacciho číselnou řadu zlatého řezu, tak nám to přišlo, že to je potvrzení natolik silný, že už nebudeme hledat žádné jiné způsoby rozdělení pater a že budeme pracovat s těmito čísly. A nyní se dostávám to, o čem jsem mluvil, a to jsou pixelové mapy. Začali jsme tím, že jsme na vrstevnice, které jsme obarvili takovým tím klasickým způsobem, údolí je zelený, hora je hnědá, přidali domy a jejich střechy jsme obarvili ve stejném duchu té mapy, jako je vlastně výška té vrstevnice. Vznikla tahle ta mapa, ze které je jednoznačně jasné, že Hradčana jsou tady, protože jsou nejvejš a jsou nejkrásnější, ale není tomu tak. Nicméně začali jsme pracovat s tím zastavěním trošku jiným způsobem. Řekli jsme si, že existuje střed, ten jsme konec konců definovali už předtím. Měli jsme těch středů mnoho, poté jsme se všichni shodli, že to je socha svatého Václava, že ten pojem pod Vocasem je vlastně strašně důležitý pro Prahu. A udělali jsme kilometrové rastry na východ, západ, jih i sever a snažili jsme se v těchto rastrech pracovat s určitými řezy a připravit nějakou ortogonální kompoziční síť pro Prahu. No ovšem, díky tomu kilometrovému skoku nám takové nepodstatné plochy, jako třeba Hradčana, vypadly. Tak jsme pochopili, že kilometrové rastrování je špatně a přidali jsme ještě desetinu, udělali jsme 100x 100 metrů. 100 metrů jsme zvolili nejenom proto, že jsme chtěli pojmout co nejvíc informací, ale proto, že to je základní rozměr městského bloku, aspoň v Praze by to tak mohlo být vysledováno, v průměru. A začali jsme, a já jsem trval na tom, když jsem se dozvěděl, že to jde, aby to bylo strojně, bez nějakého subjektivního názoru, začali jsme hledat nejnižší bod v tom čtverci, nejvyšší bod v tom čtverci a takzvaný modus, dlouho mě trvalo, než jsem to pochopil. Modus je nejčastěji se vyskytující, není to průměr. Jo? A z těchto principů potom jsme označili věže a lokální dominanty, tu převažující výšku zástavby a nějakým způsobem jsme definovali určité pixelové mapy, které říkali nejvyšší výšku, střední výšku a všechny ty principy. A vznikla tahle ta mapa, kterou už jsem promítal. Myslím, že tady je její detail. Kdy v tom rastru 100x 100 metrů, pokud připneme jednotlivé lokality, tak je asi možné postupně za nějakého rozumného principu stanovit buď pro celou lokalitu, nebo pro její část určitou směrodatnou výškovou hladinu nejčastější, tak, abychom výšku Prahy nezglajšaltovali na určitou úroveň, to je takový krásný český slovo, který to přesně říká, ale abychom umožnili určitou rozmanitost toho stavění. A protože se nám zdálo, že to ještě jako není ono, že ještě potřebujeme něco dalšího, že potřebujeme další informace, tak jsme začali pracovat s tím terénem, začali jsme dávat dohromady ty principy nejvyšší, nejnižší, nejčastější a v těch nadmořských výškách absolutních vznikla tahle ta pixelová mapa, která říká, že je tady vidět ten červený prstenec. Konec konců na té šedivé mapě to bylo vidět taky. Takže i na těch absolutních, i na těch relativních výškách se objevují ty zásady toho, kde je Praha jak vysoká. Ale hlavně jsme hledali tu základní kompozici a hledali jsme to, kde se budeme s tím dávat dohromady. Myslíme si,
že nejen to nejvzácnější, co Praha má, což je její střed, který je, řekněme, potvrzen zápisem do UNESCO, i její asi největší na světě ochranné pásmo památky, má určitá místa, kde si myslíme, že se má začít Praha vyvíjet do výšky. To první místo bez pochyby jsou Holešovice až Vysočany. To druhé místo je Pankrác a víceméně celá trasa C metra až na Jižní Město, kde konec konců ty výškové dominanty už jsou kresleny desítky let. Jsou tam kresleny opakovaně a opakovaně se objevují žádosti o to, to udělat. Potom z diskuze se zpracovateli management plánu památky UNESCO Honzou Sedlákem a Miroslavem Cikánem za přítomnosti pana Skalického jako ředitele odboru památkové péče a pana Ševců jakožto pražské pobočky nebo pražské části Národního památkového ústavu byla vypracována ještě jistá diskuze nebo návrh na diskuzi o tomhletom trošku nepopsatelným, trošku neuchopitelným území, kde by možná sem tam ojedinělá výšková stavba mohla pomoct čtení toho města. A v závěru jsme k tomu ještě přidali tuhletu část Evropské ulice, která samozřejmě díky tomu letišti je tady asi čtyřpatrová, protože tam je to redukovaný samozřejmě samo. Nicméně to, že by se od toho červeného vrchu mohlo objevit něco, co by pomohlo tomu vztahu letiště Praha, letiště svět, protože ten fenomén, že Praha má letiště uvnitř města, je nesmírně silný a neměli bychom ho zahodit. V normálním městě jedete 40-50 km po dálnici, než se dostanete z letiště do města a já si myslím, že to, že v Praze zatočím okolo pumpy, počkat na jednom přechodu, ten je tam takový moc pěkný. Tam si uvědomím, že už jsem fakt ve městě, protože co by jinak dělal na dálnici přechod, že jo? Zatočím ještě jednu zatáčku a jsem fakt ve městě. Tohle nemá žádný město podobné velikosti. Jo? Ne, aspoň já o tom nevím. A tam, kde ta letiště takhle byla umístěna, jako třeba Hongkong, tak už to dávno opustili a už jsou dávno přestěhovaný strašně daleko. Pochopitelně to, že začneme říkat, že můžou někde být generovány vysoké budovy, ještě neznamená, že bychom neměli ochránit to stávající. Jo. A my jsme začali diskutovat o tom, co to je veduta, co to je vedutismus, je to vědecká dokonce disciplína. Vedutisti se zabývají hledáním zlatých vedut a je to docela zajímavé to studovat. Tohle to ještě možná veduta je, tohle už je dost těžký a tady, kdyby tady nebyl ten puntík, tak to nikdo z vás už nepozná, ani když Prahu znáte. Veduta má vždycky nějakou vzdálenost a má určitý způsob přehánění, jo? Protože veduta není čistým obrazem, ale je mentálním obrazem, je myšleným obrazem. Takže ten, kdo kreslí tu vedutu, tak tam nakreslí to, co je důležitý větší a to, co je méně důležitý menší. Například. Je i víc jiných způsobů. A my jsme hledali, jak z těch dat, které máme k dispozici, dát dohromady veduty Prahy nejenom v takovém tom principu vidím 100 korunu ze Smetanova nábřeží, jo? Teda ty starší, tím mladší už ji nevidí. Chtěli jsme, aby jsme měli k dispozici nástroj, který můžeme udělat v libovolném místě, libovolným směrem, dokonce v křivce, jakýkoliv řez Prahou a vidět utváření jeho terénu i jeho výšek zástavby. Takže jsme vzali ty proužky 100 metrů, vzali jsme nejvyšší výšky, paty zástavby, vytvořili jsme boční plochy. Ty plochy jsme udělali průhledný, nějakým způsobem jsme je naskládali za sebou a vznikly takovéhle veduty. A ještě je tam hrana osy terénu.
Ty veduty vypadají zhruba takovýmhle způsobem. Tohle to je severní diametr, tedy Černý most, Vysočany, Holešovice, Letná, Červený vrch, letiště. Tohle je 10x převýšený, takhle to vypadá převýšený 50x, kde už je možný, tohle to jsou Bohnice, kde už je možný vidět i určitý detaily domů. Pokud do toho, tak jak je ve vedutách zvykem, zdůrazníme některé velmi důležité body, jako třeba ten trojúhelník Vítkov, Vyšehrad, Pražský hrad, tak se můžeme docela dobře orientovat. To je ten severní diametr zase v obráceně, letiště Holešovice, Černý most. S tím, že už vidím zase na druhou stranu Pankráckou pláň, pro orientaci jsme tam dali ještě vysílač Žižkov. Zase převýšení 50x, jenom spíš možná pro pobavení, ale zase je tady docela pěkně vidět, jak stoupá ta jižní terasa vlastně pořád dozadu. To znamená, že u toho pohledu na jih, na rozdíl od těch Bohnic, vlastně není vidět volný horizont. Tam vlastně nemáme šanci v tom ortogonálním pohledu mít nebe. Potom jsme ještě udělali cvičně levý a pravý břeh Vltavy. Tohle to je ten smíchovský dramatický profil, ve kterém se krčí tady chrám svatého Víta. A pohled na druhou stranu, kdy vlastně tady trčí vysílač Žižkov a Vítkov s Vyšehradem. Zase je vidět ta jižní terasa a ta severní terasa vlastně, jak skáče potom dolů. Je to všechno připravené, je to začátek, není to hotový, není řečeno, jak s tím úplně přesně pracovat, nicméně ta data jsou k dispozici a jsou udělaná na základě toho terénního průzkumu, na základě všeho toho, co je tady v té datové pokladnici k dispozici. A pochopitelně hovoříme-li o vedutách a o určitých hladinách zástavby, měli bychom říct, že předpokládáme, že ona stávající zástavba bude třeba nějakým způsobem doplněna o princip výškových hladin, ale pokud by se náhodou, nedej bože, stalo, že ta výšková hladina bude nějakým způsobem zasahovat do určité vybrané veduty toho města, tak bude samozřejmě v tom místě redukována nebo bude mít ta veduta pochopitelně přednost před tou výškovou hladinou. Tady přiznám, že jsme se poměrně hodně inspirovali v Londýně, který má několik takových zásadních pohledů, kde prostě se nesmí v určitém pohledu před určitými nebo za určitými, před i za objekty vlastně objevit nic a přesto se tam staví jedna báseň. Jsme přesvědčeni, že pokud se to podaří, tak bychom byli hrozně rádi mluvit stejným jazykem jako management plán památky UNESCO. Předpokládáme, že ty dvě věci by měly být provázány, aby nebylo možné prostě neustále poslouchat výpady, jakože někdo z UNESCO si myslí, že by to mělo být jinak. Praha je samostatná jednotka, je dospělá jednotka a nějaký pán přišedší na návštěvu by neměl rozhodovat o tom, jak se má v Praze stavět. Už protože tu Prahu nezná.